Jste si vědom, proč jste byl zastavený? Ne, vím, že jsme dělali bordel, ale upřímně si nejsou přesně, jako, přesně vědom čeho. Jste se prošli po parkovišti a nějakou součást toho parkoviště jste rozbili. Je to dost možný. No, a víte, kolik je tam škoda? Nevím. 20 tisíc. Byl jste omezen na osobní svobodě teďka, no, z důvodu pověstvění ze spáchání trestného činu, no, poškozování cizího majetku a se trváte na místo, za chvilku přijde hlídka policie České republiky, která si celou věc převezme. To parkoviště to bylo? Ano, pane. Vy jste prošli závorou, ale ta závora stojí 20 tisíc, jenom to, že jste to poškodili, jo.